Tak to je takový netradiční začátek. Rovnou slivou. Sice ne žádnou obrovskou, ale... I tak. Parádní rozjezd. Dokonce už i vyháčkoval. Nějaký divoký. Tak... Takovýhle. Prcek. Tak jo. Jasný rozjezd. Agi. Od rána celou dobu vlastně pršelo až do teď, do toho vlastně do té doby, než přišel ten záběr, ale někdy v tom nejsilnějším dešti mi přišel taky záběr. A byl to nějaký malý kapřík, který se vlastně vyháknul, takže jsem si říkal OK. No a teď přišel tenhle ten malej, takže pokud přijde další, tak ta nám něco na větší rybu. Je tam totiž plovečka a dávám tomu i PVAčko. Zároveň krmím jenom bojlísem. Proč mám vyzkoušený, že tady vlastně, když jsem krmil vždycky kukuřicí, tak to dopadlo tak, že když jsem má tady 22 dvacítky, tak mám to vezme tenhle ten malej kapr, protože tady je velká obsáda, nebo strašně moc těch malých kapříků od těch 30 do 45, takže je to trochu těžší se přesně prochytat, ale dá se to, takže je to možný. A právě ten levej prut šel přímo ke stromu, kde si zároveň taky krmím předmočeným bojlísem. To jsou vlastně 20 koule a tam je vlastně u toho stromu taky 20 koule, zároveň je to balanska a k tomu fejková kukuřička, taková dobrá kombinace. Vypadá to hodně zajímavě s tou balanskou, protože to je jako panáček. Reálně ta kombinace se mi fakt dobře líbí. Fakt dobře líbí, to je zajímavý s tou. No prostě se mi líbí. A věřím to, že by tam nějaká ryba tam teď mohla přijít. Nějaká větší. Že tam většinou jsem malý kapry nenachytal. Ale tady zprostředka, někdy jsem tam, se mi povedlo chytit pěknou rybu. Třeba to bude dneska i takhle, ale pokud to budou brát i malý, tak tam prostě dám taky 20 kouli a nebudu se tady s nima to. Že jako to není cílová ryba, vlastně, co bych chtěl chytit. Ale na zatahání je to pěkný, ty záběry jsou pěkný. No, no konečně po dešti, dneska by přetá nemělo. No já doufám, že svatý Petr přinese nějakého pěkného kapříka. Něco kolem poledne a přišel jeden další malej kapřík, no prostě. Takže je to vidět, je to následat z těch ryb a když se podíváte, tak ty ryby jsou docela dost devastovaný. Takže parádička, no ale tyhle ty ryby, to je hrůza, no, co jsem se vás vysadil, jsou úplně zdevastovaný. Tyjo, ta huba, kdyby se to... Mají úplně roztrhanou, ten už byl taky asi několikrát na háčku. Ty krása, no. Škoda tady těch ryb, no. Takhle zdevastovaný, ale no nic. Pokusům dávám a asi tam dávám těžkou kouli, protože je vidět, že to je s tím malý to hrozně. Mají prostě velký hlad a rádi si to vezmou, takže zkusím změnu. A jim proti je ta koule celou dobu, ale... V tom právě byl ten pop právě, takže to... Ale no, však mě to mrzí, tohle ty ryby, no. Škoda. Tak jo. Pršet nepřestává tak či tak furt, no, furt aspoň tak jako trochu mrholí, což je celkem podle mě blbý. A jinak jako už jsem přehazoval, dával jsem tam toho panáčka, teď si akorát tady připravuju PVAčka, no a snad přestane aspoň na chvilku pršet, no, rád bych natočil nějaký záběry venku. Jenže tím, že prší, tak nic moc nenatočím, no, je to blbý. Každopádně, teď může být něco kolem 14:30, a aktivita ryb úplně jako, no, nulová. Tím, že tam mám prostě tyhle ty větší nástrahy, tak prostě pochopitelně zatím žádná ryba. Akorát vím, že se mi něco jako, tak jako,
to říct, štrejcho ovlasec na tom prutu se u toho stromu. Jinak absolutně nic, no. Je to bída. No a ty malý kapříky, do toho nepočítám. Takže teď já tady udělám PVA, pokud se mi to prdele roztrhne. Jako vážně podají kropy, hej, tak já reálně nevím, co je dneska s tím počasím. Ach jo, pane bože. No. Parádička. Fakt paráda. Takže mělo pršet jenom dopoledne, ale pršlo i odpoledne. A ne zrovna málo teda, jako jo, dokonce i kroupy jednu chvíli byly, takže celkem mazec, dokonce sníh, no prostě dneska to počasí bylo fakt masakr. Každopádně, já jsem rád, že se aspoň povedly ty dva kapříci, vlastně byly tři záběry a celkem v pohodě, ale cílovou rybu jsem měl většího kapra teda. Samozřejmě není každý den podsvícení, takže posvícení. A je to tak prostě, tohle je prostě rybařina, je to prostě o náhodě, tak ale podle mě příště by to mohlo být. Má se trochu větší oteplovat, má být i sluníčko, což je vlastně zítra, vy ty videa vidíte trošku dál od sebe, ale zítra jsem jdu znovu, právě má být pěkný sluníčko, takže třeba by to mohl nějaký ten větší rozjet, což samozřejmě uvidíme. Takže já doufám, že se vám video líbilo, určitě budu rád, když zanecháte like, odběr, napíšete nějaký komentář a já se s vámi loučím, tak se mějte a čau.